OK, takže čo zlí, já vás vítám u dalšího vlogu, dneska je 10.4. Před chvíli jsem přišel ze školy, kouknu se na okno a schválně vám něco ukážu. Tenhle unikátní živočich tu na mě celou dobu čekal. Je tu už od včerejšího večera. Jo, ale za chvíli pustím, ať neumře zbytečně. Je fakt nádherná ta mura. Já nevím, proč se mi tak líbí. Abyste mi věřili, tak udělám jednu takovou věc. Ale nevím, jestli se mi to podaří. Jo, protože se bojí. Já ji pustím, já si tu otevřu okno. No, běž ven. Udíkej. Haló. Udíkej ven. Tam až ven. Hele. Běž ven. Ty ale. Já ji nechci chytat za ty křídla, já nechci ubližovat. Udíkej ven. Já si vezmu tady toto. Tak to mám jako podložku, protože teď nic lepšího nemám. No pojď. No, vyletni. No a už je pryč. A už je pryč. A naštěstí venku není zase až taková zima, takže neumrzne. Někde se schove. Ale já si z toho nic nedělám, že mi to vždycky něco lítá. Prostě to se tak dělá. Mě ještě tady vletěla ta vosa. Furt ji nemůžu najít, nevím kde je. Fakt jako rád bych ji našel, ale už to asi není, nevím. Nezjišťoval jsem, jestli tu je nebo není. Jako zatím tu nic neslyším zvučet, byl jsem tu teď celou dobu. Jo, a nic neslyším a i vy byste to slyšeli, to si pište. Nic tu není, fakt ne. A i kdyby bylo, tak nevadí, přivítám rád. Každé zvíře dobrý, aspoň si nemusím nic kupovat. Má to výhodu, nemusím si nic kupovat, necítím se tu tak sám. Já se tu tak sám necítím, jo, protože mám vás, ale kdybyste nebyli vy, tak se cítím sám. Proto to taky dělám, jo. No, nebo ne, radši nebudu to dál rozkecávat nebo tak. Nebudu to dál řešit, protože to by nemělo smysl. Ale mě to tak líto, že jsem musel tu muru vyhodit. Jako já jsem ji nevyhodil, jo, ona prostě nějak vyletěla sama, já jsem ji nenutil nějak, sami jste to viděli. No i když vlastně ne, ono to jde blbě vidět, jo, a i ta mura jde blbě vidět. Já jsem se na to díval, protože teď to budu stříhat dvakrát, budu si dělat dva klipy, dám si trošku s tím větší práci, aby to taky nějak vypadalo, ať to není furt nudné. Asi tomu hmyzu tu je moc dobře, že mi tu pořád lítá, nebo já nevím, nevím, proč mi tu lítají všichni, ale asi tu je dobře. Nic víc, tak já si tu dám takové sito, protože nerad bych, aby mi tu pak vletěla včela nebo vosa, nebo já nevím, jestli by mi tu ještě nevešla myš, to už vůbec bych nezvládl. Strejdovi se to stalo, že mu prostě do baráku vběhla myš a nemohli jsme ji dostat, ale pak jsme ji dostali. Už je v bezpečí, už je v nebíčku, už se jí nemůže nic stát. Jako nic jiného jí nezbývalo, než prostě do té pastičky vlézt. No jo, prostě tam vlezla a šup a bylo. Mě tu lítají vosy, mě tu lítají mouchy, mě tu lítá všechno. A to ani nesmrdím, já nevím proč. Já nevím, proč mi to tu lítá. Já reálně fakt jenom tady sedím, ale nepotím se nějak nebo tak. Já mám sprej, já mám deodorant, proč mi tu lítají takové hmyzy? Jako vosa až tak není na smrad, jo, ale mochy jsou třeba na smrad. Já fakt nechápu, proč mi tu lítají mochy třeba. Nechtějte vědět, kde se dají a víte to moc dobře. Takže ne, já nejsem hovno. Mě je tak blbé o tom se bavit, ale tak když už je to ten cringe vlog, tak proč ne? Já jsem rád, že můžu natáčet, aspoň je zabava. No jak pro koho, někoho to baví nemusí, ale tak to já neřeším, každého baví něco jiného. Jo, já jsem rád, že aspoň někoho to baví, že mám ty zhlednutí, že mám ty odběry, protože kdybych to nebylo, tak to ani nedělám. Nebo jo, dělám, taky ze začátku jsem měl 0 odběratelů a stejně jak už to pak začalo přibývat, takže vždycky to přibývá, pokud máte silnou vůli, vždycky bude všechno přibývat tak, jak má. Takže stačí jenom vydržet a máte všechno, co chcete. Jo, a je to jedno, o co jde, jestli to je, já nevím, vztah, prostě vždycky to vyjde, vždycky. Jenom musíte prostě vydržet. Jo, všechno je jenom o času. Když prostě vydržíte, když máte prostě tu pevnou vůli, tak půjde všechno lehce. Proč vlastně si lámete hlavu, no mě to nevyšlo. Ale ono to vyjde, všechno vyjde, všechno má svůj čas. Ten pravý okamžik přijde, to si pište. Jo, mě těch 155 odběratelů taky přišlo. Tak, no jenom tak ne, jo, já natačím, ale prostě, kdybych nenatačil, tak to ani nemám, má to všechno svůj čas, proč se tak hrotit, prostě v klidu všechno má svůj čas, je jedno, jak dlouho to bude trvat, ale jednou to prostě bude, takhle jsem to myslel, jo, tak si to zapamatujte a když tak při nejhorších chvílích si tohle video puste, protože hodně to může pomoct. Já taky mám občas ty slabé chvilky, že prostě mám chuť se na všechno vykašlat, mám prostě chuť brečet, mám chuť řvat, jo, ale nevzdávám to, vždycky tu budu a vždycky jsem tu byl, takže vím, o čem asi mluvím. Teďkom jsem vyzněl jak nějaký zkušený odborník, ale vím, že za ten rok jsem toho dost prožil, jako co se týče YouTube, jo, dostal jsem dost výsměchu. Teď už to nějak přešlo, přežil jsem to i ty těžké chvíle, vidíte, nesmíte se vzdávat, musíte prostě jít, nesmíte se vzdát, protože jak to vzdáte, tak někdo jiný nad vama vyhraje. A to není dobrý. A tohle si zapamatujte.
zkuste, protože se vám to bude vždycky hodit do života, vždycky, ať už je to cokoliv prostě, jo, ať už je to práce, nebo nějaký koníček, nebo taky YouTube, jestli natačíte, tak prostě vždycky točte a co nejvíc videí, prostě každý den to tam solte jak něco, i kdyby to byla nejvíc stupidní věc, prostě točte, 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 ono to jednou přijde ten čas prostě, ono to jednou přijde, o tomhle to všechno je, prostě vydržet, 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 trvá to několik let, ale vydržet, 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 o nic jiného tady prostě nejde, i kdyby v tom stály překážky, prostě kašlete na ně, běžte, běžte, normálně běžte, běžte vpřed, normálně nevšimejte si těch názorů, pokud má někdo názor a ty jsi blbý, ty točíš tak trapné videa, kašlete na to. Oni jedno s váma budou ještě kamarádi a ještě se vás budou ptát, jak jste to udělali, jo, takže no, teďko jsem fakt jako moudrý člověk. No, ale normálně nejsem, normálně jsem fakt jako debil. Kdybyste mě znali osobně, tak jsem fakt debil, jo, protože já dělám někdy fakt stupidní věci a to byste se sami divili, co já dokážu ještě za stupidní věci, jo, takže jako já nemám nějak extra moc odběratelů. Ale i tak jsem za to rád a i tak prostě budu pokračovat, protože já vím, že to prostě ten den přijde a nevzdám to, nevzdám to, ať mi někdo má rád nebo ne, prostě nevzdám to a vždycky tady budu vám to říkat častěji, abyste si to zapamatovali, protože vím, že přibývají noví a noví diváci, ať si to prostě uvědomíte, ať už je to úplně cokoliv, prostě vždycky to jednou přijde, jo, takže tak, já doufám, že se vám tenhle vlog líbil, mějte se hezky a zase u dalšího vlogu a čau!